Tento diagram se jmenuje HR diagram, neboli Hertzsprung-Russell diagram podle vědců, kteří jej vytvořili. Do tohoto diagramu se zakreslují hvězdy v závislosti na jejich svítivosti, která se zakresluje podle svislé osy, kde čím jasnější hvězda je, tím víc je nahoře a podle povrchové teploty, kde hvězdy vlevo jsou teplejší než ty vpravo. Například slunce má svítivost jednoho slunce a teplotu 5500 stupňů Celsia a patří tedy sem. Můžeme si zde všimnout hned několika věcí. První je to, že hvězdy nezaplňují celý diagram. Neexistuje tedy žádná hvězda, která by přirozeně měla teplotu 10 000 stupňů Celsia a byla by stejně jasná jako slunce. Dále zde máme tuto dlouhou rovnou čáru neboli hlavní posloupnost. Patří sem hvězdy, které ve svém jádře spolují vodík na helium. Když hvězda svůj vodík vyčerpá, začne se nafukovat a zjasňovat, ale přitom klesá povrchová teplota. Méně hmotné hvězdy se přemění na obry a ty větší v superobry nebo hyperobry. Na konci jejich života se z obrů stane mlhovina a bílý trpaslík a ze super nebo hyperobrů také mlhovina a buď neutronová hvězda nebo černá díra. Neutronové hvězdy v tomto diagramu nejsou, ale pokud bychom souřadnice rozšířili, tak by byly přibližně tady. Podle teploty se hvězdy rozdělují na různé spektrální třídy, které se označují různými písmeny. Ty nejchladnější jsou hvězdy typu M, poté následuje K, G, F, A, B a nakonec O. Pro Wolfra Jetovy hvězdy, které jsme si popisovali v samostatném filmu, existuje další kategorie a říká se jim hvězdy typu V. Pro hvězdy typu M, K, G, F, A a na hlavní posloupnosti existují i označení červený, oranžový, žlutý, žlutobílý a modrobílý trpaslík. Jinak těmto se už říká jenom hvězda typu B nebo O hlavní posloupnosti.